Tak. Hlavně, hlavně pšš. To tajná akce. Pšš. Jasně, brácho? Chápu, chápu. Chápeš to? Chápu, adresu. Doufám, že nejseš dvojí agent, že to stání nevyzradíš. Jakým jsem jí psal SMS? To si děláš, prdel! Ahoj lidi, tady a vítejte u mýho novýho videjka. Dneska dám stání k jejím 28. narozkám auto. K narozkám auto jsem dával v životě jenom jednou, a to mýmu bráchovi Jurovi. A teď je na řadě Stáňa, moje manželka. Doufám, že se vám tohle video bude líbit. Pokud ano, lajkujte, odebírejte tenhle kanál, klikejte na zvoneček, nezapomínejte na to. No a já teď jdu vyzvednout auto, který jsem asi cca 2 týdny zpátky vybíral, kontroloval jsem ho, měl jsem v něm zkušební jízdu a tak dále. Auto je Škoda Superb z roku 2020, je to ojetej vůz, ale úplně v krásném stavu. Tak jdeme přebrat vozidlo. To je ono, hustý. Veškerý papírování máme vyřízený, to jsem rád. Mám převzatý auto a už se nemůžu dočkat reakce, kterou bude mít Stáňa na tenhle ten dárek, protože to auto vypadá nádherně, kámo, úplně já mám takovou radost z toho auta, já jí to budu normálně čorovat a budu v něm jezdit víc než ona, podle mě. Fakt lidi, já jí radši půjčím svoji Audinu a tohle si budu půjčovat zase já. Doufám, že Stáňa bude mít reakci, která bude suprová a ne jako předtím, když jsem jí koupil vysněnýho mazlíčka králíka a ona na to řekla. Co to je? To je králíček malinký. To je pekrysa. A já co? Tak doufám, že bude lepší ta reakce na to auto. Každopádně, dneska je 23. prosince a Stáňa má narozky až za 6 dní. To znamená, že 6 dní bude tohle autíčko schovaný v mým skladě v Enjoy the Movement. Tam je obrovitánský prostor, takže tam ho schováme. Tady jsem takhle připravil místo pro to auto, protože tady bylo všude krabice, komplet. A jdem otevřet tyhle ty velký vrata. Tak a jdem sem zaparkovat auto na 6 dní a za 6 dní to stání dám před barák. Jak se to sem vejde, no? Koukej, pojď sem. To je lipoj. Hej, natoč to. Lidi, koukejte. To je masakra, hejbu s dveřma. Ty bogis, to je fakt hustěhárna. No, vešlo se to sem úplně na pána. Teď si vemu věci a jedem. Tu prdele. Hochu, je to škráblí. Ty vole, tady to je. To je jedno. Stáňa to taky poškrábe. Kurňa. A jej, kámo, já už to nechci zavírat. Hej, to jí svítí to tlačítko červeně. Stejně jak pod svícení interiéru. Prosím. Podle mě bude jako červený, když není starý. Jo. Dobrý. Tak. Takže auto je schovaný a za 6 dní se s ním opět setkám, s tím miláčkem. Ty já se mega těším na reakci Stáni, tak za chvilku se uvidíme. Tak, doleva za kytkou. Nice. Oh yeah. Jdeme ještě kytku vyzvednout pro Stáňu. Krásný květinářství, Říčany Pacov, Vermi, prosím vás, jo? Jako věř mi, květinářství určitě doporučuju. Berem tady kytky non-stop. Wow, tohle se Stáni bude určitě líbit. Ty krása, to je obří, fakt lidi. Ty krása, jdu to dát do garáže do kýblů a pak jedu ještě koupit jeden dárek. Nejlepší váza, prosím vás, na takhle obří kytku.
To je magořina toto. Koupil jsem papíry, koupil jsem další dárky, ještě takhle pro Stáňu takový krásný dárečky. Uvidíte ve videjku dál, nechte se i vy překvapit. Stáňa má nározky za 2 dny a musí to být všechno perfektní. Jo, je tady to auto, už jsem se trochu bál, že tenhle ten krásný dárek pro Stáňu zmizel. Už nespadni. Neskutečně se těším na její reakci, prostě všechno zatloukám, co to jde. Zakázal jsem jí jezdit sem do skladu, zakázal jsem jí prostě cokoliv zjišťovat a kdekoliv se hrabat, aby si sama nepokazila takhle nádherný překvápko, jo? Plán je takovej, že brzy ráno ve středu, kdy má Stáňa na rozky, sednu do Fábie, abych jí prostě odklidil pryč z cesty a nechám jí tady. Dojedu Fábii sem do skladu, je to od nás asi nějaký 2 kiláky, není to tak zas daleko. Fábii nechám tady, vezmu si prostě Superba, toho zaparkuju čumákem krásně do vchodu do baráku, aby hned jak vyjde, aby viděla ten čumák toho auta. Proházím tam cestičku, tady těmadle hezkýma okvětníma lístkama, jakože růže, jo, aby to měla dlážděný, takhle vysypaný až k tomu autíčku. No a v tomhle autě mám v plánu nechat další tajný dárky, který si bude postupem, jak zkouší to auto, vlastně přicházet na ně, nacházet je a bude, doufám, šťastná a bude to fajn den, takže mega moc se na to těším. Balím Stáni vysněný kartáček zubní. Musím vám říct, lidi, že tady ve skladě je pěkná kosa. Tak o pár stupňů míň, než je venku. Zabaleno. Začíná se nám to trošičku komplikovat. Přijel jsem sem a pak jsem zjistil, že vlastně nemám klíče. Tyhle ty klíčky od Superba. Takže jsem musel teď zase domů jenom pro ty klíčky. Každopádně jdeme na rafičit dárky a pak už jen čekáme na 29. prosince. Sledujte to, normálně jsem se prostě plác přes kapsu. Tady kabelka, to uvidíte až pak ve videu. V tomhle byly skleničky a vypadá to fakt luxusně. Koupil jsem jí i tuhle zlatou cihlu. Tady je ten kartáček na zuby elektrický, kámo. Tohle si takhle Stáňa při zkoušení otevře a v ní bude kabelka. Snad se tam vejde, tyjo. Super. Kabelka se tam vejde, ale nezavře se to, no tak to není fér, hochu. Moment, lidi, tohle mi musí vyjít, jinak se mi zničí celý Stání na rozky. Ono to prostě nejde zavřít a nejde. Hele, tohle z tu věcičku s papírama a tak dále k autu hodím sem, takhle do dveří u spolujezdce a tu kabelku už jsem přišel na to, jak se tam dá jako narvat opatrně. Tak, je tam. Tady je normálně jakože autolekárnička, ale schováme to sem místo autolekárnička pryč a dáme tam tohle. Oh, vejde se to tam geniální, tohle je mnohem lepší. Moment, něco tomu chybí, to není ještě ono. Dáme tam ještě takhle mašlu. Oh. Bude to zatím takhle na převoz tady a hlavně tady. A pak to vyndám takhle hezky na aranžu v kufříku. Yes, tak všechno je připravený podle mých představ, přání, takže už se mega těším na den D, na středu, brzy ráno. Dokonce jsem zařídil, aby malá A, Arianka, byla u prarodičů, abychom se Stáňou na sebe měli víc času si zkusit to autíčko. A je tady ten den, kdy má Stáňa na rozky 29.12. je dneska, Stáňa spinka, je 8.00 hodin, já jsem vstal a frčím to všechno narafičit. Tak, jdeme na to. Lidičky, tak tímhle s tím autíčkem teď Stáňa jezdí, prosím vás. Je to Fábie a je to náhradní auto za tu i30, s kterou bourala. Takový prázdno najednou tady prostě, nikde nikdo. Zavíráme. Lidi, málo bych tady zapomněl tu kameru, odjel bych bez ní. Fakt bych ji tady zapomněl, hochu, ty vole. Nesmím jet rychle. Auto jsem tady zavřel. Fábie, čau. Takhle zaparkoval auto.
tak je na čase jít za Stáňou. Stáňo? A ono to točí taky, to není možný. No a je pracuješ do posledné paradu. Nazdár, neoslavenkyně. Všechno, gumičku. Nejlepší, hlavně zdravíčko. A nervy se mnou. No. Nervy se mnou. Já bych potřeboval, aby ses oblíkla, vzala na sebe gaťky a bodky a jdeme. Pojď. Počkej, já nechci jen tam prší. Neprší tam ještě, pojď, dokud ti to nezmoklo. Dokud ti to nezmoklo. Musím chodit ven. Musíš chodit ven. Do baráku se to nevešlo. My jsme vtipkovali, dámy a pánové, že Stáně dostane oslíka. Oslíka. Já tě povím, ale fakt nekoukej. Fakt nekoukej. Ještě nekoukej. Ještě nekoukej, pojď, máš tam hadr pod nohama. Nekoukej. A koukej. Počkej. Tady. A můžeš koukat. Já nechci. Chceš. Koukej! Co to je? No, auto! Není to oslík, má to trošku víc poníku, než jednoho osla. To jsi koupil nový auto? To je pro tebe, máš narosky. Ale já mám auto Bumblebee. Bumblebee už není. Vidíš ho tady snad někde, tu fáby? Co to je? Co? To... No. Bílý. Jo. Mně. Jo. Konečně budeš mít uklizeno v autě. Kde mám ani bílý trenky, protože jsou špinavý dřív, než je vemu na sebe. Na, ještě tady. Já se těšila na pár podzimních jíst, takže mě vám byl blí dojede. Bílý? No, teď je krásný. Teď je nádherný. Jo je, ale pro mě? Jo. Počkej, to není Audina, to nechci. Co? Takhle se pozná zlatokopka. Ne, já si srandu, ona jen žertuje. Mě děláš srandu. Ne. Jo, děláš, děláš srandu. Skončí na rozky, tak mi to veme. Řekne, to je má. To je bílý. Jo, interiér je úplně bílej, tak jak jsme si vždycky přáli. Jak my? Co to je? To svítí, škoda. V noci je to úplně libově vidět, kámo. Cože? Jo? Hej, to ty nemáš na auto. Nemám. Ale víš, kolik má tohle auto víc věcí, než mám já? Moje auto? Byla tam nějaká holka, jsem byl to voněl. Tady místa, koukej vzadu. Kolik je tam místa? Kolik zde stojí obaly na ty sedačky? No, super. Okay. Překvápko, máš tu i zlatou cihlu. Já doufám, že v té mojí krabice mám milion. V týdle? No. Ne, to jenom hezky vypadalo, to je prázdný. Tam byly ty skleničky. No jo. No tak se ptej na auto. Já nevím, na co se mám za, co je tohle? Co tam mě drží? Tohle je to, když jedeš na nákup, má to sucháče, takže si tam vlastně zadržíš takhle, aby ti tam nic nejezdilo. Máš tady druhou část a takhle tu cihlu můžeš vlastně, aby tam jakoby neputovala. Tady máš baterku a ona svítí. A ona se dá takhle vyndat, jo, z toho a můžeš takhle svítit. Prostě v noci, kamkoliv. A pak ji můžeš zadat takhle zpátky. A ještě otevři, když tak tu lékárničku. Tam není lékárnička. Tam je dárek. Neměli lékárničku, tak jsem ti vkoupil dárek k Audině, kdyby náhodou nestačila Audina. Já jen koukám, jestli vnímáš, že to není Audina. Kolečku. Musíš trhat. Jo. Ne, jo, tak. Jenom na startu, nic víc. A tady tak. No, tam je jenom čudlík. To nemusím se sebou klíče? Musíš. Je tu šlápnu na brzdu vždycky při startu. Tak a pusto. Tak, dobrý. No a teď si proskoumej, šáhni si té kůže. To já, které nemám ani bílý boty, protože než je vynesu z obchodu, bylo špinavý. Tady máš přihrádku na bezdrátový nabíjení mobilu, má to CarPlay. Masáž bohužel ne, ale já tě vždycky takhle udělám masážičku. Má to vyhřívaný sedačky, chladí sedačky, má to vyhřívaný volant. Má to prosím tě 200 kW. 200 kW, to je 270 poníků. A má to 4x4, náhodně na všechny 4, takže už se ti nebudou protáčet přední kola. Má to 2 litr benzín a žere to.
bohužel. No, žere to benzín, no. Jo, jo. O, co to je, Stáňo? Ježiš, co to tady, někdo tady zapomněl, nějaký bývalý majitel, ne? No, hezčí vločku neměli, hochu. A to není vločka. No, měla to být vločka. Je to vločka, kámo. Je to vločka, řekla mi to prodavačka, aby mi to prodala. Takže to je vločka. Tam bude taky něco? Já nevím, šáhni si, slajdni si. O, trapný, nic tam není, viď? A má to libový zvuk repráku. Tady, kámo, tady jsou úplně hustý věci. Musíš hodně zmáčknout. Je. Co to je? Co to je? Ne. Co ne? Ne. Co ne? Co ne? Já jsem nechtěla Karla. Karla? Karl. Karl. Kyle. Jo. Tam vám vevnitř nic není, doufám. No, je tam jenom milion hotovosti. Tam fakt nic není, co? No tam nic není. Dobrý, jsem... Já říkám, ten milion. Milion furčíka. To je pytel na ponožky, to schovej. Tohle jsem si vždycky přál udělat. Tady se tankuje benzín, jo, abys věděla. Benzín. To vím zjistit i bez tebe. Jo? A čo tu škrabku, co na to? To je fičura jak svině. Když bys třeba jako vycházela ven, to mám jako blbost. Nebo jsem si všim. A pršelo by. No. Tak tu máš deštník. Počkej, co? Tady je deštník, kámo. To je deštník. To je prostě deštník. Škodovácký deštník chce každej. Sem si dáš CDčko, simku, datovou, nebo si sem dáš SD kartu s fotkama a můžeš se tady na ně koukat. Tak? Jo, tady to prohlíží obrázky. Načteš, odkud to chceš, jaký zdroj. To jsou nějaké nastavení AIčka, ještě nevím. Tato služba je deaktivovaná. Tak se lekla. Obrátíte se na svého servisního partnera. Takhle může vypadat display. Může vypadat takhle libově. A nebo klasicky dva budíky s otáčkama. Tady přepínáš módy, hele. Hodně. Ale to je podsvícený. Je to libově podsvícený, hochu. Osvětlení interiéru. A takhle si tady můžeš změnit, jakou chceš barvu, s tím, že tady máš ještě. Tuhle si můžeš změnit jakoby ve dveřích, vlastně intenzitu dát jinou. Nohy nemusí tolik být podsvícený, jo. A takový fičury to má. To jsem ještě nikdy neviděl, jo. Že máš parkovací zadní kameru. Že můžeš takhle v meníčku listovat, když máš víc věcí. Abrakadabraka. A má to i zvuk. Ha. Super. Nic, já jsem v šoku. Jsi v šoku? Proč jsi v šoku? Nevím. Nevíš, tak to je dobře, že nevíš. Jo a koukej, když tady dáš to view, tak to máš tak jako já, přes celý. Jo? Tady měníš hlasitost hudby, jak chceš na hlas. A tady si zoomuješ do navigace. Má to adaptivní tempomat. Má to hlídání v pruzích, má to čtení dopravních značek, má to asistenty typu, jako když před tebou někdo brzdí, tak to brzdí s tebou, kdyby se zaspala. Umí to jezdit v koloně, popojíždět. To je taky. Co? To je taky umí. To taky umí. To je vocas. Tak za to stálo, lidi, jak mě obejmulo. A hlídá to i tady toho zbrda, co pojede? Jo. Alebo měne na jo, tamhle to svítí. Vidíš tady to černý? Jo. Tak to by se mělo rozsvítit, to otestujeme taky. Hej, ale víš, co nedomysleli? Otevírání kapoty je černý. Fakt, to je tak odporný. To je taková páčka. Počkej. Koukej, tady je páčka. A to by jenom takhle dostane, teď to zvedni. Vidíš, tuhle, hele, koukej. Já vím, jak to mají šáhnout. No, až nahoru. Tudle motor má pocit. Dvou litr. Benzín. Tady jsou skvělý věšáky. Fakt jako velký, takže prostě nákup prostě bude v bezpečí. Jo, tím sklopíš sedačky. Koukej. Samo to spadne. Když bys měla obrovský nákup v obchodě, třeba fakt obrovský nákup kabelek od Karla, tak ti pořídíme vozejk.
takhle zatáhneš a ono to tady vyskočí. A máš tažní zařízení. Jezdila jsi někdy s vozejkem? Já taky ne. Můžeš jí schovat. Koukej, zase zatáhneš. Tak, trochu víc. Ona takhle vypadne hnusně a ty jen takhle jakoby docvakneš. Co je to? Jo, to je, když vezeš dlouhý věci, tak vlastně... Ne, jenom tahle část se otevře. A sem narveš třeba lyže, plácnu. Tohle je rodinný auto. Tady máš už tyhle ty věci. Sem se dají takhle příčníky, prostě zahrádka, ještě se sem dají dvě tyče a můžeš tam vozit, co chceš. Můžem si sem dát takovou tu takzvanou rakev. A to je další prostor, do kterého můžeš naházet zbytečnosti. Taková menší kytka. Nejsou růžový. Nejsou, no. Ty máš totiž nejradši, viď? Jo. Co poděláš? Zkoušeme se to železo. Jo. Zní to tak? Když jde do peníze, tak... Tak to dáš do sběru. Stáňa už jde. Kam to jdeš? Chlastat. Chlastat. Já mám na rozkvět dneska, můžu, ne? Jo, pojď sem kusu. Tak co, líbí dáreček? Je to doufám aspoň sladký? Je to klasika. Jako klasický mojot. Ale vychlazený, protože 6 dní, vlastně předevčírem jsem to. 6 dní, nebo jak dlouho je auto v garáži, nebo respektive ve skladě našem. A proto jsem jela do skladu. A 2 dny tam se chladilo Šáňo v kufru. Auto je prosím tě komplet pojištěný, je tam i náhradní vozidlo, kdyby náhodou se bouralo. Všechno už je hotové, můžeš jezdit, má to i dálničku a má to plný kufr. Co? Plnou nádrž to má tak taky. Tak teď mám takovou otázku, to auto patří komu? To auto patří tobě. Tak jo, čau. Tam na těch papírech je napsáno jméno nebo tvá firma? Na papírech, proč holky zajímá taková věc? Běž, jezdi, užívej si. Jezdi, neřeš takový blbosti, papírování není pro holky. Erko? Jak je tu? Jeď rovně chvilku, ať neškrábneš kolo. A pak až zatáči. Nejdřív rovně. Ty auta naměním jak ty slečny lehkého toho chování. Ještě jeď. Ještě. Jo. Můžeš si to nastavit úplně vysoko takhle. Tak. Jo, dej tam auto. To je další než tvoje auto. Není. Ty vole, no hele. Vypadá to, že tohle auto je o kousek delší. O kousek. Hned tam dala sport. Klasika přednosti, to je stejný. Tady se nic nemění, bunko. Tak, já se bojím trošku. Já jsem úplně poplet nohy, já jsem teď chtěla drzit levou. Jsme doma už. Okáčko lidi, jsme na konci videa. Já doufám, že se vám tohle video líbilo, pokud ano, budu rád, když dáte lajčík, dejte odběr taky na tenhle kanál, klikněte konečně na zvoneček a chtěl bych na závěr takhle říct, že bez vás, bez vaší sledovanosti, kterou mám furt na kanále nesmyslně vysokou, i když zas tak aktivní nejsem, koukáte hodně na starý videjka, za což vám chci poděkovat, bez vás by tohle nebylo možné uskutečnit. Takže děkuju vám všem věrným fanouškům, který jste byli vždycky při mně, ať se dělo, co se dělo. Samozřejmě taky díky vám, že pořizujete můj merch na enjoythemoment.cz, že jezdíte na workshopy v létě na tarikempy a díky vám se mohlo tohle překvápko uskutečnit. Takže ještě jednou, moc vám děkuju, stále bych měla být taky vděčná vám samozřejmě, což určitě je a je to nádherný. Doteď je Stáně ještě úplně v šoku, což je úplně hustý. Pořád se tam sbírá prostě a nechápe, že prostě takovýhle auto dostala prostě k narozkám. Mějte se hezky, pozdravujte mámu a uvidíme se společně u dalších chlupaťoučkých videí. Čusáček, ahoj a díky, že jste koukali a že jste při mně. Děkuju moc.